příjemná věc v přípravě. Poslali mě na 3denní výcvik, takže 3 dny budu přebývat na ubytovně. 2 noci, no, tak navařil jsem si nějaký jídlo sebou. Dal jsem si sebou digitální váhu, krabičky, rýžový kaše, instantní, maso rejži nějakou mám, měla by tam být lednička, tak snad to nebudu vyhazovat zítra. No, máme 7 hodin ráno, já jsem na cestě, v 8 tam mám být, tak snad to stihnu. Tady jsem si koupil jeden života budič, protože jsem úplně rozsekanej. Včera jsem se byl podívat na Republice. Senátor to chtěl vidět. Tak jsme tam vyrazili a bylo to teda jenom ze Strachonic do Prahy, ale jak jsem v objemu a jak furt žeru, se mi furt chce spát. Jsem tam zvyklý furt jenom spát přes den. No, včera jsem nespal vůbec, snížená rychlost. Po 1 kilometru. Držte se vpravo na silnici 22. Nevím, jaký ten záběr bude. Natáčím na přední kameru. Nebo na přední foťák. Kdyby vás to zajímalo, natáčím to na iPhone 15 Pročko. Tak nevím vůbec, jak ta kvalita těch videí, jak to bude vypadat. Na tu zadní kameru to vypadalo docela dobře, když jsme na to koukali, na to první video. A na tu přední vůbec netuším, tak snad to bude trošku koukatelný. Každopádně na Republice, tyjo, formy docela pěkný. Držte se vpravo, potom držte se vlevo na silnici 22. Šla oproti předešlým létům, mi přijde docela dopředu. No, tak... Držte se vlevo na silnici 22. Klukovi je 5 let, ten to hrozně chtěl vidět, hrozně to jako... se mu začaly líbit svaly, ale... myslím si, že to nebude mít nějaký dlouhý trvání. Po půl hodině už ho to tam nebavilo. Ale bylo to, jak kdyby jsme byli na nějaký karnevalu nebo něco. České Budějovice. Hudba tam, světla tam, moderátor tam, takže to bylo na nějaký maškarní. Vlastně skoro jak jo, taková přehlídka masek. Všichni nabarvený na černo. No, mě objem pokračuje. Kdyby vás to zajímalo, tak zrovna teďkon už jsem na 5300 kalorií za den. Držím celkem nízkotučnou dietu, protože se mi tuky blbě tráví a hlavně okolo tréninku tuky nemůžu vůbec žádný. Takže tam mám asi jenom 30 gramů tuku na den. To mám v posledním jídle, nějaký burákový máslo do kaše nebo na rejži s masem, jak mi vyjdou ty jídla, to nějak neřeším. Prostě tam přidám nějaký tuk, nebo nějaký olej, nebo bych mohl i avokádo, ale to bylo nechutná. No, bílkoviny držím okolo 2,5 gramu na kilo, si myslím, že v objemu stačí. No a valím tam 1000 gramů sacharidů denně, no, tak váha jako nějak, jsem 3 týdny v objemu a objem jsem začínal na 92,5, 93 kg jsem začínal v objem. Dneska jsem navážil 95 kg, no, takže to jde hezky pomalu, nějakých 700-800 gramů týdně v průměru, ale ono to tak jako skáče skokově, prostě týden se mi třeba nehla váha vůbec a furt jsem zvyšoval to jídlo. Teď to vylítlo zase o nějaký kilo právě skokově, no a zase to stojí, takže prostě to tělo se furt adaptuje na to, jak se jídlo zvedá. Mám před sebou ještě nějakých 9 týdnů, třeba 10, to bude záležet od formy, že jo, ale zhruba plánuju mít dietu delší, tak abych nemusel prostě stahovat ty sacharidy nějak brzo, nízko. Prostě chci to nechat co nejdýl prostě nacucaný, že jo, glykogenem, aby to prostě mělo šanci v té dietě ještě třeba poporůst.
Teď mám 95 kg a záleží, jak se rozhodnu, kam půjdu soutěžit, no. Já jsem v tom prvním videu naznačoval, jako můj sen by bylo prostě, že jo, opustit tady český vody. Před vámi je snížená Teda mi rychlost. chybí republikový titul, ale prostě nejmladší nejsem. V létě mi bude už 34 a prostě rád bych zkusil prostě přejít do toho NPCčka, no. A v Classic Physics, což si myslím, že ta kategorie by mi mohla sedět, protože na nějaký open bodybuilding já asi jako genetiku nemám. To bych musel mít na svoji výšku takových 20 kg navíc ještě. Ale na moji výšku, což je 180 cm, tam je limit v Classic Physics v amatérech 94,8 kg. Teď mám 95 kg v celkem dobrý kvalitě. Mám vidět břicho, prostě na nohách nějaká žíla občas vyleze. Takže to není jako zprasený. Ani nějak jako do tuku teď moc mi to nejde. Oproti předešlým letům. Jo, krkám z toho energiťáku. Takže si myslím, vzhledem k tomu, že tu dietu chci dělat takovou krásně pozvolnou a že jo, mně se většinou vždycky dařilo v dietě ještě něco přibírat, protože prostě změna toho režimu a tělo je v takovém nějakým, no prostě je to takový našlapanější, jo, v té dietě všechno, tak se mi tam většinou mě se vždycky daří ještě ke konci diety přibírat, že třeba začnu dietu na loni jsem prostě si dělal dietu, myslel jsem si, že někam půjdu, to nakonec nevyšlo, protože jsem to dělal dost drasticky tu dietu, prostě jsem 3 měsíce v kuse držel kilo. Jako dělal jsem nějaký refeedy, ale prostě věděl jsem, že prostě jsem byl tučnej na začátku, nebo na konci týmí nějaký off fáze přechodový. Jsem nedělal, jako v životě jsem nedělal žádný pořádný objem jako teď, většinou to bylo tak, že jsem držel dietu a nebo jsem byl v nějakém offu, že jsem prostě jídlo moc jako nedržel. Tréninky, tak člověk trénuje, protože ho to baví, ale to jídlo byl vždycky u mě problém, jako, že rád se nažeru, dobře se rád nažeru, hlavně sladkýho, ale musím říct, že teď, jak jedu ten objem, tak mi to jako vůbec nechybí. Tak sladký jsou třeba, když si dělám ty rýžový kaše s proteinem a člověk do toho musím přidávat i med nebo rozinky, nebo to je, jako ta halda toho jídla by se jako, dalo by se to ujíst vyloženě jenom v komplexech, ale zase proč? No to asi jako, když tam člověk přidá na porci třeba 150 gramů sacharidů v jídle, když přidá člověk místo 20 gramů komplexních sacharidů přidá 20 gramů nějakých jednoduchých cukrů v podobě medu, tak si myslím, že to jako až takový problém není, aspoň to jídlo líp chutná a nezatěžuje to tolik to trávení, protože to trávení dostává pěkně na prdel. Utrávit takové množství jídla. No a o čem jsem to mluvil, no? Že loni, když jsem držel tu dietu, tak jsem vlastně začínal nějakých plácnu 98 kilech a nejméně jsem měl 88, ale to jsem byl fakt jako tlustej a bylo to tak, že jsem prostě během prvního měsíce sletěl na 98, mi to prostě upálilo ten tuk během prvního měsíce. No a pak jakoby, ne že jako úplně, že jo, na stage form, ale prostě se to hodně očistilo a pak prostě se mi najednou třeba 90 kg drželo zase měsíc v kuse, než to vůbec spadlo pod 90, pak pokračujte rovně 22 km až po 14 321. 88,5, 90, zase zpátky a takhle se to motalo furt. No a nejméně, co jsem měl nějakých 88. Takže kdybych chtěl mít 94, tak je to 6 kg od loňska přibrat. Což si myslím, že splníme levou zadní. Vzhledem k tomu, jak je nastavený režim teďko. Prostě jsem si zabezpečil podmínky, tak
to dalo dělat na této úrovni, aby prostě ten skok, ten výkonnostní tam byl. No, tak uvidíme, ale jako furt kolaboruju nad tím, jestli do toho jít v tom Římu letos, že vlastně jsem si toho až tak moc neodzávodil v tom IFBB, což mě hrozně štve, vadí, mrzí, že se tenkrát, teď nevím, co to bylo za rok, 2018, 2019, tak nějak, jak se rozdělily ty federace na tu evropskou a americkou. To je hrozná škoda. To je takhle ty kluci, co chtějí závodit prostě tady na těch Čechách a republikách a pohárovkách, nemají tu možnost si třeba zkusit to Evels nějakou jako pro kvalifikaci, protože teď, když se k tomu rozhodneš, že to chceš zkusit, tak vlastně si zazávodíš už jenom jednou za rok v republice na tom Evels, protože žádný jiný závod pod NPCčkem tady není. A člověk musí furt jezdit ven, že jo. Tam jsou celkem vysoký startovní a pak náklady na to dojíždění a tohle je to hrozná škoda. Jako je to tam tak, že 14 dní před Evelsem je ještě pražský Diamond, což teda není žádná extra výhra finanční, protože to je taky docela drahá soutěž na startovní, ale je to další závod v republice. Pak by tam měl být týden před Evelsem ještě nějaký závod, nějaký Fitmanie, myslím, že se to jmenuje něco takového, Fitnessmanie nebo Fitmanie. Tak to jsou případně dva závody, kde bych chtěl třeba odzkoušet formu a pak teda se rozhodnout, jestli teda ta výkonnost je dostatečná na to zvednout tady našemu svazu prostředníček a zkusit to teda v té velké lize, anebo prostě člověk dojde ke zjištění, že o sobě má přehnaný mínění a jakože prostě se nemá ještě co kam spát, řekl bych to jinak, ale budu korektní. Takže tak, no, takže se uvidí. Prostě nebudu tady, vole, nazdívat video Road to Evels, protože sen to je, cíl to je, splnit bych si to chtěl, ale záleží, jestli v ten daný moment za ten plácnu půl rok, co bude ta podzimní sezóna, jestli náhodou mi v hlavě prostě necvakne to, že by mě mrzelo přijít, dostat prostě stopku od IFBB tady v republice, že co když si prostě budu chtít za 2 roky jen tak někde prostě připravit ze srandy na nějaký Čelákovice nebo Čechy. Jakože člověk pak už prostě nevím, no. Nejsem jako zatím mě to nějak jako nikdy neživilo, kulturistika nebo něco. Dělám teda trenéra, že jo, ale na těch závodech až tak nezávisí. Ty jsou spíš jenom od toho, aby ukázali, co umím. A tak jako jsem si říkal, to Evels je právě nejsledovanější a vzhledem k tomu, že chci ukázat, co umím letos, ukázat formu na špičkový úrovni, tak jsem si říkal, že to Evels k tomu byl ta nejlepší příležitost, protože kolik lidí se jde podívat na republiku, jsem tam byl a jako v té hale, ta hala byla poloprázdná úplně a to, že jo, není hala jako PVAčko, který je prostě obrovský, tam je nevím kolik, to určitě vždycky říkali na tom nějaký prostě z toho Evels nějaký report, že tam bylo tolik a tolik diváků, prostě tam budou tisíce diváků, že jo, kdežto tady prostě mohlo být prostě, já nevím, 300 lidí, plácnu, nevím, hrubý odhad. Zase je tady síla těch sociálních médií, no. Takže ono ve finále asi člověk ani nemusí jít na Evels, aby ukázal, co umí, ale zase na druhou stranu bych lhal, kdybych řekl, že by to nebyl můj sen, že jo.
mít nějaký statut nějakého prostě profesionálního sportovce a mít možnost prostě ukázat, co ve mně je, být za to nějakým způsobem, ne za to ty ovace a hlavně mým cílem je, jelikož mi už není málo let, to dosáhnout co nejvíc za co nejkratší úsek časový a ukázat, co umím, protože vím, že tohle nejde dělat pořád a mladší generace mě bude válcovat určitě brzo. A troufnu si říct, že vědomostí jsem nazbíral za těch pár let, co to dělám, byť jsem to nedělal na soutěžní úrovni vždycky. Odsoutěžil jsem si jenom 2 sezóny, ale mezi tím jsem jako nelenil a pilně studoval a testoval na sobě hlavně teda. Takže věřím tomu, že když bych chtěl někdo pomoct s přípravou na soutěž, takže jsem schopnej mu celkem dost poradit hodně. A to za o hodně příznivější ceny než ty slavný turisti, protože oni si můžou říct za to ty prachy, že jo. Já ne, ale troufnu si říct, že vám pomůžu podobně jako oni, protože vědomostí jsem se snažil nazbírat co nejvíc. No nic, prostě jsem tak zapnul kameru a začal jsem si tady kecat, protože cesta je dlouhá a aby mi tady ubíhal čas trošku. A já už se teda asi teďkom budu věnovat řízení a ozvu se a asi jsem se rozhodl, že vám natočím něco z toho mýho 3denního výletu. Asi jenom 2 dny teda zachytím, protože poslední den už trénovat nepůjdu. Takže dneska po zaměstnání půjdu trénovat, zítra taky půjdu trénovat. Takže bych vám natočil něco, jak se prostě na té ubytovně trošku jako chystám to jídlo, nebo skladuju, nebo prostě jak se to dá přežít, když prostě nejste doma ve svým kutlochu, kde máte všechno, na co si vzpomenete, tak ten člověk musí myslet dopředu, všechno si zabalit, co může potřebovat. Takže vám udělám nějaký průřez z tohohle mýho tripu. Jinak prozradím, že budu nedaleko Českých Budějovic, takže vyzkusím asi nějaký fitka v Českých Budějovicích. Takže pakliže to nikomu nebude vadit na recepci, tak zachytím i něco z tréninku a třeba vám ukážu nějaký pěkný fitko v Budějcích. Ale to není nic na tom, že moje základna je fitness klub F2 Strakonice, kde působím i jako osobní trenér, ale jinak, kdybyste měli zájem o online coaching, a to ať už jste závodníci a chtěli byste připravit vlastně třeba na podzimní sezónu, na kterou se budu chystat i já, tak určitě bych měl čas se vám věnovat. Moje zaměstnání mi to tak nějak dovolí. Čas nějaký bych na to si určitě našel. A stačí se mi ozvat, ať už na Instagram, nebo do mailu, nebo na telefon. Kontakty vám tam dáme buď do popisku videa, nebo vám to tam kamarád švihne někam sem, ty kontakty. A v případě, že byste potřebovali pomoc, na to nemusíte být ani závodníci, můžete být normální hobbycvičenci a jestli potřebujete zlepšit formu na léto, tak rád vám s tím pomůžu. Předám vám svoje vědomosti, zkušenosti a věřím tomu, že dojdeme k oboustranné spokojenosti. Tak já teda jdu se věnovat řízení a bolí mě záda, zatím pěc lidi.